cik nebo skoro stejné. Vypadl nám z toho bohužel Kubalík Dominik, protože má po druhé antibiotika, nechtěli jsme ho s tím problémem tahat na reprezentační akci, ale jinak ta formace, která nám tam hrála, Radil Koukal, Vincour nám hrála velmi dobře, obranci se v podstatě všichni se dobře zapojili do obou dvou turnají, krom zápasu se Švédskem, tím prvním, takže si myslím, že tam už moc změn nenastalo, jenom nás zaskočilo zranění Jana Ruta, který bohužel půjde na operaci a nemůže jet, tak jsme tam dominovali dalšího mladého obrance. Tak těším se, samozřejmě se těším, vždycky je příjemné trénovat doma na rodní mužstvo a já myslím, že diváci budou na naší straně a věřím, že zahrajeme dobrý hokej. Jo, ale tak já už jsem něco odtrénoval, něco zažil. Myslím si, že třeba ve Švédsku, ve Finsku je to běžné, že už nominujou na Vánoce trenéra na další rok a ten stávající trenér to dokoučuje. Já si myslím, že ta spolupráce naše teď v tom rezervním týmu a v tom trenérském štábu, že je velmi dobrá, že taková i zůstane, takže nic to nemění na tom, jak jsme pracovali. Ne, to vám řeknu po mistrovství. Tak samozřejmě, budou to dobří bruslaři, dobří technici. V Rusku se rodí hodně mladých, talentovaných hráčů, skvělých hráčů individualit a možná tomu už to bude nebezpečnější než s těma třicetníkama, kteří prostě ty turnaje už berou tak trošku na lehkou váhu a nevždycky odevzdávají všechno. Tihleti mladí půjdou na doraz, chtějí se prosadit, chtějí jít na mistrovství světa a chtějí jít do světa. Tak samozřejmě, že lakalo, ale na druhé straně ti kluci jsou hodně vytížený v těch svojich klubech, mají už taky už trošku ten zralější věk a čekají playoff všechny a všichni se víc připravují už na ten playoff a je to možná podobné jak v tom Rusku, že ty Kovalčukové a Zaripovové už by mu v tom národním mužstvu neodehrali to, co on tam potřebuje, znárok, že už by mu neodehrali na 100%, že už přece jenom by se šetřili trošku na ten playoff a my jsme to vzali ze stejné vody.